Nahrávání zapnuto. Dobrý večer. Je květen 6. dne roku 2020 a já jsem v tuto chvíli na online vysílání mého webináře, kde bych vám chtěl představit jednu velmi zajímavou a inovativní dopravu, která teď v tuto chvíli a v tento čas proplouvá přes 200 zemí světa a je už v této dopravě propojeno mnoho, mnoho obyčejných lidí. Na začátek bych vám pustil úvodní video, které je prezentační, je i s českými titulky a dá se říct, že i toto video by mělo napovědět to, co bude teď v této necelé hodince v tom prezentačním pojetí, o čem bych já vám v tuto chvíli chtěl říci o této dopravě v rámci techniky a v rámci nějakého pojetí o této dopravě. Takže zapínám video a máte teď v tuto chvíli možnost i ti, co budou připojeni ze záznamu v archivu, tak i zde máte tu možnost a příležitost se s touto dopravou v tomto videu teď, v této chvíli seznámit. I udvojíte číslo automobilů. Dva razy больше пробок. Dva razy больше выбросов в атмосферу. Два раза меньше природных ландшафтов. Еще никому не удавалось создать транспорт, способный решить эти проблемы, пока свой проект не предложил Skyway. Инновационный транспорт, который движется над землей по высокопрочным струнным рельсам. Стальные тросы внутри рельсов способны сделать эстакаду Skyway до 3 раз прочнее обычных мостов. Прочная эстакада делает движение плавным и безопасным. Строительство почти не требует места на Земле. Опоры струнного транспорта можно возвести в любой точке планеты. От жаркой пустыни до вечной мерзлоты. Электродвигатель Skyway позволит сделать атмосферу чище. Чтобы обеспечить лучшее качество транспорта, на производстве Skyway используют одни из самых современных технологий. Цифровая платформа 3D Experience и американское оборудование HAAS, которое применяют при строительстве самолетов и космических ракет. Создатель технологии, инженер Анатолий Юницкий, разрабатывал проект Skyway более 40 лет. Он написал десятки научных работ, получил 2 гранта ООН и в 2016 году запустил производство струнного транспорта. С тех пор Skyway представили на 19 международных выставках от Берлина до Сингапура. Достижения проекта обсуждают мировые СМИ от CNN до TV Tokyo. Новые разработки Skyway каждый год демонстрируются в центре испытаний «Экотехнопарк». 5 типов трасс, 11 видов струнного транспорта и 1000 пассажиров в одном месте. Сегодня проект готовится к выходу на мировой рынок. В Объединенных Арабских Эмиратах реализуется один из самых амбициозных проектов. Инновационный центр Skyway Sharjah. Трассы, лаборатории и инфраструктура линейного города. Центр Skyway станет отправной точкой развития проекта на Ближнем Востоке. Благодаря краудфандингу в проект инвестировали сотни тысяч людей, для которых Skyway – это больше, чем транспорт. Это безопасное будущее, реальные достижения и глобальные идеи. Вы тоже можете внести свой вклад в развитие перспективного и безопасного транспорта. Мы можем сделать мир лучше вместе. Tak, přeji vám dobrý večer. No a úvodní video vám ukázalo tedy, o čem bude dnešní webinář. Dnešní budoucnost začíná pro vás teď. Dá se říct, pro ti, kteří tady jsou, tak to už ta budoucnost začala, ale ti, kteří se
se připojí nebo budou vidět toto video ze záznamu, tento webinář, tak bude pro ně třeba začínat v ten daný čas. Dovolte, abych se zároveň i představil. Mé jméno je Rudolf Weigl a byl jsem dlouholetým zaměstnancem Škoda Auto, kde jsem pracoval 23 let a z této funkce jsem vystupoval v květnu 2016, kdy jsem se stal investorem Skyward Community. Březen 2020, což vidíte, že je velmi čerstvý datum, tak jsem se stal top expertem v této společnosti a jsem zástupcem pro Skyward Community v České republice. Dovolte mi ještě, abych na začátku vám řekl jenom pár slov o tomto člověku jménem Igor Lucevič, který je pro nás spolupracovníkem nebo pro nás ze zákaznické linky pro Českou a Slovenskou republiku. Takže tady ho vidíte v té živé formě. My jsme se s Igorem setkali minulý rok na Ecofestu a jinak je to člověk, který teď v tuto chvíli každý týden připravuje pro nás videopřehled ze společnosti Skyward Community. A tady můžete vidět, že je to 203. vydání tohoto magazínu týdenního. To znamená, když si představíte, že rok má 52 týdnů, to znamená a značí, že tyto týdenní videopřehledy už fungují cirka 4 roky. Pro nás, kteří jsme tuto dopravu už nějak podpořili. No a jsme na začátku prezentace. Tento obrázek byl vytvořen malířem, moskevským malířem jménem Einem v roce 1914. A tady vidíte i zvýrazněnou nějakou dopravu na druhé úrovni. Tady vidíte i létající vzducholodě, doprava té doby, to znamená 1914. Je to papírek, do kterého se balily určité cukrátka v té dané době, takže je i vidět, že je nějak rastrovaný, nebo má ten rastr i určité změny na něm jsou. No a z toho obrázku, který jste viděli v tom předešlém slajdu, tak jsme v té realitě. Zde si už můžeme představit to, že tady něco existuje. A tato trať existuje v Německu, ve Wuppertalu, která byla zprovozněna nebo postavena v roce 1901. Je to 120 let, co tady ta doprava existuje a funguje. To, jak funguje a samozřejmě, jak se věci opotřebovávají, to už je ta druhá věc. Ale ta druhá úroveň už zde funguje. A jsme o 100 let zase dál. Jsme v určitém filmu z roku 2000 nebo 2005 a tady vidíte, že scénárista se tady nechal inspirovat nějakou dopravní technologií, která se pohybuje mezi výškovými budovami na nějakých dopravních transportech. A toto je realita. Toto je v dnešní době, to je ten celý svět. To je pohled na to, kdybyste někde odcestovali někam, s touto situací se můžete potkat. A samozřejmě i tato situace je v různých světadílech. Toto může být Indie, může to být Peru, Bolívie, netuším, nevím. Ale vzal jsem si zde obrázek z Brna a toto je ta současná realita. Líbí se vám tato realita v současné době? Chtěli byste tuto realitu nějak změnit? Je to vždycky jenom na nás. Tak, jak pohlížíme na ten dnešní dopravní svět. No a máme zde námořní doky. I toto je současná realita a tady, jak vidíte, že i toto je nějakým způsobem třeba poškození toho životního prostředí.
obrovské náklady na výstavbu těchto námořních doků. A jak se vám líbí tento obrázek? Co myslíte? Otevřený transport na dál na moře. To znamená bez toho budování toho námořního doku. Problémy dnešní dopravy. Přetížení dopravních cest. Sám jsem vám ukázal. Nedostatečná bezpečnost. Tu můžeme slyšet v každodenních zprávách a z našich médií. Znečišťování životního prostředí, to vám ukážu posléze. A vysoká energetická spotřeba. No a i toto je současná realita. To zde vám ukazuju, jak může to životní prostředí má vliv na současný dopravní infrastrukturu. A to je ta síla životní přírody. To je to, co nám ukazuje ten ekosystém, co nám samozřejmě může přinést do toho našeho života. A samozřejmě toto je i další. To je to, co nám připravuje, to, co ta současná doprava vlastně ukazuje i na tu přírodu. To je ta síla té současné dopravy. Co nám ona vlastně servíruje před nás. No a parní stroje. Tuším, že v roce 1980 byl ukončen jejich provoz. 1980. Ale tato doprava 100 let existovala. Možná pro ty mladší ročníky je tato doprava unikátní. Ale už nevidí ten parní stroj, už nevidí v tom chodu. To znamená tu spotřebu toho uhlí, co tento stroj, úžasný stroj, v té době dokázal vytvořit. No a myslíte si, že současný trend zavádění elektromobilů bude mít nějakou výhodu? Je to samozřejmě na vás, jakou otázkou vy si v tuto chvíli pokládáte. Ale ve chvíli, kdy bude tady, kdyby teď v tuto chvíli se někdo rozhodl, že vymění současné vozidla, to znamená, že vemete současné vozidlo, které je na ten naftový pohon, benzínový pohon, a vyměnilo by se to jenom za ty elektromobily, tak tady by se museli na druhé straně postavit 2 až 3 další atomové elektrárny. A samozřejmě zase je tady ta velká spotřeba, ať už to je uhlí, plynu, petroleje nebo nějakého atomového pohonu. Úžasný. To, co v podstatě historie vytvořila v té železniční dopravě, tak samozřejmě ty monumenty, ty obrovský nádherný mosty, betonový, to je nádhera se na ně podívat, jet se na ně podívat. Ale samozřejmě i toto má nějakou životnost. Na druhé straně vidíte magnetický monorail. Jenom vám tady chci ukázat tu spotřebu toho materiálu, která je na tyto dopravní transporty spotřebována. To je o tom. Tady máme další. Vidíte samozřejmě ten spotřebovaný materiál, který je na tento dopravní systém vynaložený. A samozřejmě je tady i ta rychlost, která je potřeba v tomto systému nějakým způsobem vyvinout. Může být, netuším, jestli to je do 60 km rychlosti. No a nové obrázky, které já jsem zde přidal, tak jsme v městě La Paz. A tady to dole, to je tržnice.
Tady ta lanovka byla vytvořena, byla postavená soukromým investorem. A v tomto městě žije milion obyvatel. To bylo úplně nejrychlejší řešení v tomto městě. Další obrázek ukazuje vlastně další traťový systém. Je jenom jinak označený. Tuším, že tam jsou snad čtyři barvy těchto lanovek, ale bylo to pro ně to nejrychlejší a nejlevnější řešení v tu chvíli. A vlastně dostat se z místa A do místa B je pro obyvatele v tomto městě, které je ve 4000 metrech nad mořem, bylo to úplně to nejrychlejší a nejúžasnější a samozřejmě nejlevnější. Další obrázek je tady, jak vidíte dole, tak to je to milionové město. A teď si představte milion obyvatel tady, Praha. Toto pro ně bylo to nejlevnější řešení v městě La Paz, Bolívie. Tady vidíte ty nádherné hory vzadu. A to jsou reálné fotky, samozřejmě. A teď si představte Prahu. Metro. První trasa metra byla spuštěna, tuším, v roce 1973. Ale jak obrovsky náročný bylo, jak finančně, tak časově. A teď samozřejmě to kutání do té země. To jsou neuvěřitelné náklady. Pár nákladů a pár čísel tady mám. S nimi bych vás rád seznámil. No a teď jsme tady. Rád bych vám představil inovativní a revoluční dopravní systém pro 21. století, který zásadně, ale úplně zásadně mění obor v dopravních systémech. A to je o tom, o čem teď v tuto chvíli budu mluvit. Toto jsou reálné obrázky z ekotechnoparku. Ten vám také ukážu. I nějaké čísla. Tyto vozidla teď v současné době, tyto moduly, které vidíte, pohybující se nad zemí a na určitém dopravním systému, tak jsou v reálu a jsou již certifikované. Toto je příklad. Příklad, kde by se mohla v současnosti postavit i naše doprava, která už je v provozu a je v tom reálném čase, ale mohla by být tou další alternativou k současné dopravě, která už existuje a která je. Tady je jenom, dá se říct, možná ukázka toho, kolik materiálu je použito na náš systém a kolik materiálu je použito zde. Další modulový systém, který je v tom reálném čase. Je pro 8 osob a je to ta reálná ukázka tohoto modulu. Vysokorychlostní dráha, která se pohybuje na našich traťových pevných, na našich traťových systémech. Vysokorychlostní dráha, která se bude certifikovat v budoucnu, v krátkém budoucnu, na 500 km za hodinu. Můžete si představit to, že byste nasedli do tohoto vysokorychlostního modulu, jeli se vykoupat do Chorvatska ráno a večer tímto systémem se vrátili zpátky? Já si to dokázat už umím, protože tento systém existuje a je v té realitě. A samozřejmě ta cena, která by se pohybovala velmi, ale velmi levně, tak je to samozřejmě na tom zvážení. A byla by tady pro vás ta inspirace toho, vlastně i jako jo, pro vás týjo, se touhletou dopravou svíst a teď co nejdřív, ale ono už se v této dopravě můžeme svíst. Další dopravní systém, který je pro rekreační oblasti s dosažením rychlosti mezi 120 až 150 km.
Tady máme pásový dopravník. Dole pod tím je modul na sypké materiály, který může být použit jak nad tou zemí, ale může být i nad tím mořem použitý. Další systém dvoukolejný pro 48 osob. Rychlost mezi 120 až 150 km. Nic nám nevadí. Jsme na úrovni, nad úrovní současné železnice, dálnice, tramvajových pásů. A tato doprava může být implementována kdekoliv. Tady vidíte sami, že dole je zavěšený modul pro městskou nebo meziměstskou dopravu a nahoře je vysokorychlostní dráha. Zde je systémová budova, autentická systémová budova. Zároveň samozřejmě je pro řídící systém, jinak tento systém je plně autonomní a je plně automatizovaný a pohybuje se bez řidiče. Kontejnerová doprava. Dokázali byste si představit to, že by ty kontejnery, které jsou na dálnici, by najednou zmizely a pohybovaly se nad vámi, na tom dalším traťovém systému? Dokázali byste, představujete si to? A teď ty vaše miláčkové, ty čtyřkolové miláčky, které máte, no tak ty by najednou mohly se tady po té dálnici, silnici pohybovat třeba mnohem rychleji, než v té současné situaci, té současné dopravě. Tady, jak jsem řekl a i ukázal, tak tady je ten dopravníkový systém nebo další nákladní systém, který může být vysunut na to otevřené moře. Teď něco ke spotřebám. Tento modul pro 14 osob, když si spočítáte 14 x 0,12, tak je zcela energeticky soběstačný a je tady přepočet na z jakéhokoliv adekvátního paliva na elektrické palivo. To znamená, že necelé 2 litry při 100-kilometrové rychlosti na 100 km vzdálenosti spotřebujeme pouhých 2 litry nějakého materiálu, pohonného materiálu. Pak tady zde máme vysokorychlostní dráhu. Představte si, že tady ten modul má vynikající aerodynamické vlastnosti oproti současnému nejrychlejšímu vozu jménem Bugatti. A tento koeficient právě nám umožňuje dosažení té 500-kilometrové rychlosti. Tady ten modul je pro 6 osob, to znamená 6 x 0,93 a jsme na necelých 6 litrech. Teď si vemte samozřejmě těch 500 km za hodinu, Chorvatsko 800 km dolů k moři. A za jakou dobu byste tam asi byli? V klidu, v pohodě, v klimatizovaném vozidle. Během pár minut budete u moře, můžete tam strávit celý den a zase se vrátit večer zpátky. Zde máme porovnání současné dopravy. Tady máte legendu těch dopravních systémů, které existují. No a teď si vemte, že tady ta značka, která je pod jménem Skyway, tak jaké má investiční náklady oproti těmto dopravním systémům? Jaké máme provozní náklady? Jakou máme nehodovost oproti těmto systémům? A vliv na životní prostředí oproti těmto dopravním systémům?
Hlavní informace, tady bych vás navedl na hlavní webové stránky hlavního generálního inženýra Anatolie Eduarduiče Junického. A tady se můžete dozvědět ty správné odpovědi třeba pro vás, a nebo i ty obrázky, reálné obrázky, nebo tu současnou situaci, která je v této době platná. No a tady máme také kapacitní přepravu a proč je tady tenhle ten zelený sloupec větší než ta současná doprava? No protože je to ohledně té vysoké rychlosti. Ta vysokorychlostní dráha a samozřejmě i ta současná, ty současné moduly, které už jsou certifikované, tak dosahují tu rychlost mezi 120 až 150 km za hodinu. A to je právě ta vysoká kapacitní přeprava, protože ty moduly mohou jezdit v několika sekundách za sebou. Tak a teď tady mám čísla. Náklady na výstavbu 1 km traťového úseku. Na prvním řádku je náš systém Skyway. Je to mezi 3 až 8 miliony dolarů. Teď bych vám chtěl říci o tom, že náš dálniční systém se pohybuje něco mezi 160 miliony náklady na 1 kilometr. Tady to číslo se pohybuje něco mezi 75 až 100 miliony korun. To znamená, jsme jedenkrát levnější než oproti současné třeba výstavbě dálnic. A teď jsem si našel jednu velmi zajímavou informaci o výstavbě vysokorychlostní železnice, která je na 1 kilometr, na 1 kilometr, to znamená, tady to můžeme porovnat, to znamená železnice jakoby naše a železnice současná, tak se pohybuje na 350, začátek, pozor, je to začátek, na 350 milionech korun za 1 kilometr délky traťového úseku. A já bych znovu chtěl zdůraznit, že náš 1 kilometr traťového úseku je na zhruba od 75 milionech korun. A další věcí je, náš traťový systém je s garancí na 100 let. S běžnou nějakou údržbou, lehkou. Současný vysokorychlostní systém tady vyžaduje roční údržbu od 2 milionů korun. Takže to jsou v podstatě každý rok náklad na nějakou údržbu. Má to teď v tuto chvíli, teď co vám říkám, má to nějaký smysl? Je to opravdu efektivní? Lze tu prosperitu, ten potenciál a tu efektivnost porovnat se současnou dopravní infrastrukturou? Věřím, že ano. No a teď jsme se dostali to, co jsem říkal na začátku. Můžeme vyřešit přetížení dopravních cest, můžeme řešit i nedostatečnou bezpečnost. Věřím, že můžeme, protože v technických parametrech naší dopravy je, že náš systém 100% vylučuje vykolejení našich dopravních systémů a modulů z dopravních tratí. Znečišťování životního prostředí. Jsme ekologický, jsme energeticky soběstační, jsme velmi rychlí a máme a velmi levný. A kdo za ten vývoj a budování tohoto nového dopravního systému může? Kdo je duší a mozkem celé této dopravy? Tak je Anatolij Eduardovič Junický.
Má přes 150 vynálezů z různých oblastí. Bioinženýrství, chemie, fyziky, dopravních konstrukcí, stavebních konstrukcí a další a další. Má více jak 200 monografií a více jak 40 knižních vydání. Tento člověk věnoval vývoji této dopravy přes 40 let. Tady na tomto obrázku vidíte první reálné testování strunové kolejové dopravy. Je to předpjatá kolejová doprava. Je to rok 2001. Z tohoto testu vyběhlo nebo vzniklo několik patentů. Slovem generálního konstruktéra je, že vytváříme zcela nové odvětví dopravy a infrastruktury, které nemá menší potenciál než odvětví letectví, železnice a automobilů. První veřejná ukázka, kde jsme se představili veřejnosti, byl rok 2016. To znamená, že na těch předešlých slajdech jsem vám ukázal dva moduly, jeden dvoumístný a jeden 16-místný, které byly prvně představeny tady v Berlíně, v Evropě, na železniční výstavě pod jménem Inotrans. V roce 2016 pan Junický slíbil, že v roce 2018 představí další modul, který bude vysokorychlostní. A tak se i stalo. Takže tady máte druhé veřejné představení v Evropě naší dopravy pod jménem Skyway. Já tady klikám na obrázky a teď netuším, jestli se mi... Jo, výborně. Jako každá začínající firma musí splňovat určité kritéria a musí samozřejmě získávat určité certifikáty, které jsou normalizovány buď v Evropě nebo celosvětově. Tady je jeden certifikát, který splňuje v rámci managementu a přípravy dalších, řeknu, splňujících technologických věcí, které tato firma teď v tuto chvíli potřebuje pro tu svoji důvěryhodnost. A tady znovu se zmiňuji a ukazuji, protože tyto stránky jsou opravdu velmi důležité, webové stránky hlavního generálního konstruktéra. Pro zaměstnance je samozřejmě potřeba administrativní budovy, aby měli kde pracovat. Máme zde už více jak 1000 specializovaných pracovníků, inženýrů, konstruktérů, designérů, právníků, samozřejmě i těch dělníků obsluhujících ty speciální laserové stroje. A zde i máme výrobně technologickou budovu, kde vznikají první moduly na uspokojení prvních adresných projektů. Možná blíže se jen zmíním na konci. Ne, možná, určitě. No a zde máme unikátní ekotechnopark, který byl postaven ze zelené louky v roce 2015. A teď vám řeknu to, co v podstatě bylo, co je v tom porovnání. Představte si, tady nic nestojí, nic tady není. A teď generální konstruktér stojí na zelené louce v roce 2015 a teď tady bude stát 1, 2, 3 až 6 traťových systémů. A teď si vemte, že to je rok 2015. V roce 2016 na tomto ekologickém, v tomto ekotechnoparku se prvně v prosinci 2016 spustil dvoumístný modul, který začal fungovat na jedné z těchto tratí. Tato cena této výstavby se pohybuje něco kolem 200 až 300 milionů dolarů. A teď vám řeknu jednu indicii.
na Siemens postavil Transrapid po válce, kde začala další vlastně jakoby vývoj nebo další výstavba této tratě, tak v Německu se postavila testovací dráha, a teď poslouchejte, za 6,5 miliardy eur. Ale za pomoci vlády. Náš park byl postaven, ještě jednou, za mezi 200 až 300 miliony dolarů, to znamená za absolutně nejnižší cenu, ale prostřednictvím veřejného shromažďování investic od drobných investorů. To znamená, ta doprava, ta technologie je každého z nás, kdo tuto dopravu podpořil. V roce 2014 se vůbec nevědělo, jestli půjdeme směrem adresních projektů, nebo půjdeme směrem Evropy, nebo dalších jiných zemí, které tuto dopravu třeba budou potřebovat. A teď jsme ve Spojených arabských emirátech, kde už je tato výstavba tohoto inovativního Skyway parku v městě Sharjah započatá a kde je už jeden z dopravních systémů teď v tuto chvíli v provozu, v tom reálném provozu. Uvidíte následující obrázky. Tady vlevo dole je ekodům, který je prvně postavený v této obrovsky obtížné klimatické oblasti. Sami víte, že tady teploty dosahují v Emirátech kolem 50 stupňů Celsia. A tento ekodům je už teď v tuto chvíli před zakončením stavby. To znamená, tady ta zeleň se teď v tuto chvíli vlastně provádí výsadba. A tento inovativní park v té naší fázi nebyl vůbec plánován. To znamená, je to další obrovská stavba, kterou generální konstruktér teď v tuto chvíli řídí. Toto jsou obrázky už z reálného inovativního parku v Sharjah. Toto je VIP, klimatický modul pro místní smetánku nebo pro šejky. V minulém roce byl schválený balíček rozvojových projektů v budování Dubaje jako nejlepšího a nejbohatšího města na světě. Toto je mezi 7 projekty odsouhlasený 15-kilometrový projekt s 21 stanicemi. To je už podepsaný reálný projekt. Je ve fázi nějakého budování. No a jak byste si představili takhle v Emirátech ten náš reálný systém, který bude provozovaný nad hlavními silnicemi a možná i z těch vědomostí, jaké máte, tak víte, že v Dubaji je nadzemní doprava a i ta je v současné době nějakým způsobem vytížena, má nějakou kapacitu a ta naše doprava bude třeba postavena vedle této současné existující dubajské trati. Ještě jednou. Co naše doprava splňuje? Jsme v dnešní době revoluční a inovativní. Máme traťový systém, který se pohybuje nad zemí. Máme zde v očekávání tu certifikaci vysokorychlostní dráhy, která bude dosahovat mezi 500 a 600 km za hodinu.
Ale i ta současná doprava se pohybuje mezi 120 až 150 km za hodinu. Je velmi bezpečná. To jsem říkal, že bezpečnostní systém, který je použit, tak vylučuje 100% pravděpodobnost vykolejení dopravních modulů z traťového systému. Je velmi účinný a ekonomický. Ještě bych zde přidal a efektivní. Je lehce integrovatelný do jakéhokoliv prostředí. A to je právě to obrovské rozhodnutí v té fázi vývoje, kde vlastně my jsme postavili ekotechnopark v oblasti Běloruska, kde jsou teploty minus 20, minus 30 stupňů Celsia. A teď tady bylo to strategické rozhodnutí generálního konstruktéra, že postavíme trať v Emirátech. Je to jedna ze strategických rozhodnutí. Další, samozřejmě, které k tomu vedly, byla i ta evropská konkurence, která tady je. A to vám ukážu i na dalších slajdech. No a co se týče přátelského k životnímu prostředí, no tak tady je úplně, dá se říct, jako to je ten bonus, možná nadbonus k tomu, že jezdíme, nebo že jsme energeticky soběstační. Tady je ten vývoj. Rok 1978, kdy se hlavní generální konstruktér začal zaujímat o myšlenku toho, že chce vyvinout dopravní systém, který obsáhl tři vektory. Aby byl kapitálově co nejlevnější, aby byl ekologický a aby byl bezpečný. V roce 2014 začalo takzvaný crowdfunding, nebo pro nás lidové shromažďování investic od drobných spotřebitelů. A to začalo v ruských zemích. V roce 2015 už za určitý obnos začala vlastně výstavba ekotechnoparku. Ten ekotechnopark je 60 kilometrů od hlavního města Minsk, je v městečku Marina Gorka a je to bývalý tankodrom. V roce 2016 už byla vlastně vystavena první konstrukce a v prosinci byla spuštěna první modul elektrický na polopružné trati. A začala samozřejmě další demonstrace dalších modulů, které byly vyvinuty v těch technologických budovách, které jsem vám ukazoval. Jsme v roce 2020. Náš projekt byl rozdělen do 15 etap. Ty etapy ve své podstatě se dají nazvat jako startupová fáze, která potřebuje určité množství investic a samozřejmě v každé té etapě je daná přesná, jsou dány, je tam dán přesný obsah toho, co v každé dané etapě se musí udělat. Takže mohu, ano, za to slovíčko, prosím. Už v současné době jsme ve 14. etapě. Čekají nás poslední dvě etapy. Kdy budou ty dvě etapy uzavřeny, to ví jenom samotný pán konstruktér. Ale my tady máme obrovskou možnost se ještě do této startupové fáze připojit. Něco udělat pro sebe, ale hlavně pro celou zemi. Protože tato doprava je unikátní v dnešní době a už to, že se můžeme v té dopravě svést. Jako bonusem pro nás všechny, to znamená to lidové investování, to lidové shromažďování investic, je, že v programu jsou určité investiční balíky. Je více jak 50 možností v tomto
projektu získat určité množství podílů této kapitálové společnosti. Toto je spíše na vysvětlení s vaším člověkem, který vás do projektu chce pozvat. A rád by vás do toho projektu pozval. Vidíte, že tady jsou různé programy. Je tady rychlý start, je tady program i pro děti, je tady program pro studenty. Jsou tady velké prémiové nabídky pro podnikatele. A tady, prosím vás, tady je určitá sleva. Na každé té investiční příležitosti a možnosti jsou slevy takzvané. To znamená, o kolikrát vy získáváte nižší cenu, než bude ta nominální. Ta nominální hodnota je počítána na 1 dolar. V současné době získáváte tu slevu, kde se jeden podíl rovná tak zhruba asi mezi 0,03 dolarů. To znamená, že jste pod nominální hodnotou, než je ten 1 dolar. A my v rámci těch etap vlastně přicházíme a stoupáme k tomu 1 dolaru. To je, si myslím, úplně to nejjednodušší vysvětlení. A máme zde program takový, který začíná od 600 korun měsíčně na fixní dobu 10 měsíců. Co mohu říci, do toho programu může se zapojit kdokoliv. I v současné době, za současných okolností, která nás ovlivňuje. Tento obrázek mám zde, protože já v tomto projektu nejsem. Nemám ani kapitálové podíly v této společnosti. Gigantické. Nemám podíly ani v této distributorské společnosti, ani v této. Nemám podíly nebo nějaké propojení se s těmito společnostmi, které tady jsou. Teď je můj čas a je to i váš čas. Dokážete si představit už teď v tuto chvíli, co to pro vás může znamenat se propojit s touto společností? A teď si vemte, že někdo do této společnosti zainvestoval 10 dolarů a po několika letech z těch 10 dolarů mu vznikla tato částka. Vemte si Apple, 8 dolarů a má zde tuto částku. Alibaba ze 100 dolary, to znamená teď v dnešní době je tato částka v hodnotě asi 2,5 tisíce korun, ale získává tady 1 700 000 dolarů. V přepočtu nevím, kolik to je. Microsoft ze 100 dolarů má skoro 5 tisíc. A Boeing. Ano, samozřejmě i letecká doprava. No a zde máte ty možnosti, které můžete získat. Jak jsem na začátku jmenoval, je zde více jak 50 možností pro jakéhokoliv člověka, aby se mohl zapojit do této technologie. Je tady rok 2015. Já jsem se připojil, jak jste viděli na začátku, v roce 2016. V roce 2015 někdo mohl získat téměř 1 000 000 podílů kapitálové společnosti za 50 tisíc korun. Jsme v roce 2019, jsme ve 14. etapě a teď si tady vidíte, že stejný počet uzavřených podílů
zálohových podílů, které jsou budoucími akciemi, tak už v dnešní době stojí, tuším, že je to něco kolem milionu korun. To znamená, z 50 tisíc korun je tady milion korun. A získáváte zhruba tento počet podílů kapitálové společnosti. Je to stále obrovská šance. Tady jsou další výhodné investiční nabídky. Jak jsem vám řekl, je více jak 50 investičních nabídek. A teď bych vám tady chtěl ukázat tu realitu, současnou realitu na trhu. Máme zde Teslu. Jestli vidíte tento graf, tak všechny tyto společnosti začínaly možná na té nominální hodnotě $1. Ale vidíte sami, já jsem zde dal periodu 5 let a každý začal na tom začátku. Ale ta stoupající křivka jde stále a stále nahoru. A teď si vezměte, že vy získáváte tu slevu 0,03 dolarů. Start je na $1 a tady to je otázka 5 let. A Tesla zde má za jednu jedinou akci má cenu $761. Apple má tuto hodnotu. Microsoft má tuto hodnotu. A sami vidíte tady tu křivku. Stále a stále stoupající. Ano, máme zde Boeing, který jsem zde zmínil. I ten začal na nějaké nominální hodnotě. Na nějaké. Ještě jednou říkám, my získáváme jeden podíl za 0,02 dolarů. Zde je stoupající hodnota a zde je nějaká okolnost, která teď v tuto dobu, samozřejmě každý víme, že teď v tuto dobu letadla nelítají, ale vemte si, že tady je cena jedné akcie $131. My budeme startovat na $1. Je to perioda 5 let. V této fázi můžete cokoliv s těmito podíly, které byste získali, v této době můžete s ní dělat, co chcete. Máme tady i Netflix. Je to firma, která teď v tuto chvíli proráží na trh ze seriály a filmy. A teď si vemte, že tady má také nějakou nominální hodnotu. Tady to je perioda 5 let. To znamená stále stoupající křivka. Je to obrovskou výhodou? A jak to funguje u nás? Zde jsme my jako investoři. Zde je světová komunita, která je propojená s hlavní inženýrskou společností. A tato společnost dělá vývoj, výrobu, testování a propagaci. A z toho samozřejmě vycházejí ty modulové stroje pro osobní, rekreační, městskou, meziměstskou a nákladní dopravu. Ještě jednou, investor, tady to je v podstatě vlastník toho veřejného shromažďování investic. Zde je držitel podílů versus zálohových budoucích akcií, které plynou do hlavního inženýrského vývojového programu, kde se tady se vlastně vytváří reálně ta technologie. A nad tím vším je management, který zastřešuje jak držitele podílů a jak vlastníka společnosti, kde je výrobně technologický proces. Máme zde i, co naše společnost má, co nabízí. Máme partnerský program, máme zde férové spolupráce, máme školení, snadné připojení k programu.
a affiliate program, který existuje v jakékoliv obrovské společnosti. Ať už třeba je ta Alibaba, ať už je to Amazon, ať už je to Alza pro nás třeba dosažitelný, AliExpress. Všichni využívají takzvaný affiliate program. S tím vám každý, kdo je v tomto programu už historicky dlouho, s tím vám můžeme pomoci. No a více jak přes 480 tisíc investorů je už propojených s touto technologií a z více jak 190 zemí světa. Porovnání s Facebookem. Facebook měl taky nějakou startupovou fázi. A tady vidíte, jak dlouho. Je to 8letá startupová fáze. Tady někdo začal. Ale tady je nějaké očičko a samozřejmě s tím pohledem toho, abych se na to nekoukal, já nevím, s tím dalekohledem nebo klíčovou dírkou, ale abych měl ten větší rozsah těch informací a vědomostí o té naší dopravě. Tady je konec startupu. My jsme někde v této fázi. Tady bude vchod na veřejný trh. Tady se pro nás otevřou ty nekonečné možnosti. A v reálném čase je to, prosím, včerejší výtažek z burzy, kdy hodnota této společnosti je na 205 dolarech za jeden jediný kus akcie. A samozřejmě tady vidíte, a zase je to stoupající hodnota. Tady v tomto grafu zcela určitě najdete, že během 2 let při vstupu v roce 2012 do roku 2014 stoupla hodnota z 1 dolaru na 52 dolarů. Za 2 roky. A je to Facebook, je to sociální síť. A my jsme v největším biznisu na světě, který je doprava. Co spočívá tou výhodou složených investic? V tuto chvíli je to záloha na budoucí akcie. Vaše podíly budou s možností se dělit ze zisku z každého adresného projektu. Samozřejmě je i v tomto zapojený, v tomto máte i výhodou dividend. Máte zde výkup akcí, kde může společnost oznámit i zpětný odkup. Dědictví, pokud samozřejmě bude dlouhodobě tento projekt funkční, my víme, že bude, tak můžete převíst i my starší, kteří tyto podíly teď v tuto chvíli máme, tak můžeme je převést na své děti. Prodej akcí ve chvíli, kdy firma vstoupí na trh, rozhodne se, tak se v této fázi se budete moci rozhodnout, že i určitou část svých, ano, už svých akcí, reálných akcí, budete moci zpeněžit na reálném trhu. No a jeden z dalších projektů, které náš generální konstruktér má, tak jsou inteligentní města, nebo takzvané smart cities. Je to samozřejmě pro lepší život na té naší planetě, na té naší zemi, a můžou to být oblasti, které teď v tuto chvíli nejsou úplně zcela obyvatelné. Jsou tady vypracovány projekty na výstavbu těchto lineárních měst. Ale je samozřejmě potřeba, aby tímto transportem, který tady vidíte na tom obrázku, tak aby jsme se v tuto chvíli nebo v nejbližších, dá se říct, měsících, aby jsme se dostali na ten trh. Ten
Tady vidíte světadíly. To černé je železniční síť. To jsou železniční tratě. Vidíte, že v Evropě je toho nejvíc. Další je Amerika. Další je Indie. A teď vám ukážu následující obrázek, který může propojovat Evropu s Asií za necelých 300 dolarů, což je asi 7 nebo 8 tisíc korun. A tato trať může vést z Londýna přes celou Evropu, Asii až do japonského města. A toto jsou ty možnosti, které ta naše doprava může přinést. A teď v tuto chvíli je tady produkt, jak už čtete v tom horním textu, který může změnit celé odvětví. A věřte mi, a tady bych i citoval pana generálního konstruktéra jednou jedinou větou. Od adresných projektů nás odděluje jeden rok. To, co jsem já vám tady ukázal na těch slajdech, sami jste viděli, a i na tom videu, úplně prvotním, jste viděli, že jsme v tom reálném čase, že jsme certifikovaní. Máme 6 traťových systémů a 12 modulů certifikovaných. Čeká se vysokorychlostní dráha a kontejnerová dráha. A to je všechno už teď v tuto chvíli v reálném čase. Představuju vám tady určitou možnost, určitou šanci, která před váma je a která před váma leží. Máme tady řešení. Leží tady před náma řešení, který je ekologický, energeticky soběstačný, bezpečný a je velmi levný. Je na vás, jak samozřejmě tuto myšlenku a tuto reálnou dopravu přijmete vy. Já bych vám touto cestou chtěl moc poděkovat. A pokud zde máte nějaké otázky, tak samozřejmě velmi rád vám je zodpovím. A chtěl bych vám poděkovat, že jste se teď v tuto chvíli připojili na tento online webinář. Pro ty, co tu jsou teď v tom reálném čase, tak mají tu možnost samozřejmě i komunikovat v rámci nějaké napsané věty. Ale pro vás, kteří se připojí ze záznamu, tak máte zde možnost. Na začátku jsem zde uvedl mé kontaktní údaje, kde mě můžete kontaktovat a samozřejmě můžeme mít nějaký společný hovor o tom, co je potřeba vědět ještě tak, abyste vy došli k tomu správnému rozhodnutí se k této dopravě připojit. Je tady o tom, že podporujete obrovský unikátní systém, který opravdu zásadně mění celé odvětví dopravy. A já jsem to rozhodnutí udělal v květnu 2016, kdy jsem tuto dopravu podpořil. Dala mi to smysl. Dalo mi smysl to, že jsem se podíval na ty zkušenosti toho generálního konstruktéra, který za sebou má. A ty mě přesvědčili o tom, že toto je člověk, který jde za svým úspěchem, má svoji víru, svoji vůli a obrovský motor k tomu, aby tuto dopravu on opravdu dovedl do úspěšného konce a aby se nám otevřela na tom veřejném trhu. Takže já bych vám chtěl touto cestou poděkovat, přeju vám příjemný večer, ukončuji nahrávání tohoto webináře. Mějte